A já jsem vyhrál. No, ale jako za jakou cenu, Strajku, za jakou cenu? Kempili jsme, fapovali jsme, zajímavé to bylo. Šláknul Franta na Trabanta. Ale jenom v pondělí. Jo. Takže až zítra vlastně. Pičo, ty mají AVPčko, no jako jak mám vypadat ten prdelí, vole. To zase je tým plný vypek. Jenom začali už hrát s Vipom. Vepro už mám tu orchestru. Jo. Diorablo už mám POE, takže pak můžeme až někdy. Bude to. Jo. Vepro, stáhni si to taky. Co to je? Path of Exile. Já tady jak půjdeme klasy v tom? Já nevím, já... Jestli tam mají lučišníka, tak jdu lučišníka. Jestli nemají lučišníka, tak netušení. No já jsem si o tom už něco čet a tam všechny postavy jsou jakoby dělaný na... Prostě tam máš... Co multi. Čo? Ne, právě že tam jsou pure a multi, ale jako máš tam tři atributy, strength, agility nebo prostě nějaký a magie, prostě jako na těchto těch třech jsou všechny postavený a jsou tam tři právě čistě, že jdou do jednoho a pak tam jsou tři, kde máš vždycky tu dvojici. Lol. Tak si myslím, že můžeme buď jít každej jednu čistou, anebo každej jednu to, chápete jak to myslím. Jo, jasně. Okay. No já půjdu za něco, co má luk, takže něco, co má range zbraně. Ty půjdeš asi maga, ne? Mně je to celkem jedno, ale klidně. Jakou, že asi to ono ta stavu. Budeme to hrát teda společně jenom, ne? No, já myslím, že jo. No. A kde to začne? Jo, jdeme večer, že jo. Jak se k tomu dostaneme? Dobře. Já jsem to chtěl hrát už s Arbolem někdy o víkendu, ale pak jsem zjistil, že jsem idiota, smazal jsem to. Hele, soustředíme se teďka na CSko. A to nedopadne jako SV. No právě no, protože minule jsme se začali bavit o Toru a všechno šlo do hajzle. A to ještě někdo byl. Z toho střelili. Kryju jich spawn, jo? Mhm. Z našeho spawnu jdou. U ventilačky. Dva jdou z jejich spawnu. Nice! Už jenom jeden. Tady je úžasný fakt na tu campaign, tady pak nevidí ho nic. Tam to budu vždycky bránit, tam kurva, tam nejde smysl nikde jen bránit. A to pečko se dá bránit solidně. Tam jdeme zase Bčko? Nebo Ačko? Asi jo, abych šel ještě jedno Bčko. Okay. Okay. Tam kde CTčko blouzkej ořechy. Strajku, kdo z nás flashuje? Já hodím smoke a pak flashu. Okej. Okay. Ne hele, tak já házím flash ty smoke, jo? Ať každému zběre nějaký granát. Jo. Tak já ty flash kupu vždycky dva, takže ono to je jedno. Jeden jde přes, víte co, přes ventilaci. Jich spawn. Těch tady je, jak nasráno, no. Tak trošičku problém, hele. No, jako stejně byly tři, takže to bych asi nedal, no. Škoda. Jsme to Bčko neměli už po druhé, no. Takže jdeme Ačko? Tady už nás čekali. Jdeme Eko? Jo. Já bych šel Eko, teďka nepotřeba, no, jo. Tak jako, ty mu to musíš napsat, že jo? On už to je nakoupil, takže mu to je úplně jedno, jako. Že já jsem si neuvědomil, že nehráme s pandou dneska, takže... Strajku, ty jdeš, jo, ty jdeš přes mid. Mám jenu jeden na dámě, takže... Já se stavu na zpátek a vám budu vám kryt záda, aspoň když už nic. My si fakt musíme nabindovat ty věci jako AB a Echo na nějaký tlačítka. Jeden jde z pick-upu. No do prdele. Bude v malých dveřích, Viper. Tam mě zabil. Sebere klip, Strajku! Já jsem měl zbřeju zhledu to. Tak to nevadí, šli jsme nikoho? Jako, že... Wow. Šli jsme jako, takže to asi se nedalo počítat jako vin. To zase budeme hrát proti nějakým generálům jako minule. Ačko nebo jo, Bčko? Jo, my na tohle máme štěstí, no. A nebo B? Ačko znova. Na Bčko můžu jít po kempy, tam.
Strejko, hodně na mid. Nebo počkej, teda... Jo, dobře. Díky. Jsou na midu dva, jsou na midu dva. Mid vypadá jinak čistě už. Vypadá to, že šel z toho midu na Ačko. Ne, nešel, mid. Ty vole! To je násekl svoj. Kdy jsme oba dva chcipnuli, kurňa. Já jsem neměl na ten... Tej, svině. Je Viper tam, no. Jakoby z midu. Nice! Kde je ten další? Nevím. Já vím, že jde mě zabil na tom midu a je možný, že tohle byl on, no, takže jako... Je na midu, no. Ne, Viper, co děláš? Dobrý. No, to sniper, no. Tak jako... To nic, no. Tam prohra jako není nic extra, nic zvláštního, takže nic nečekaného. Máme na buy? Dá se to tak říct. Běčka, na nic lepšího nemám. Takže jdeme Bčko v tom případě. Jo. Flashu a musíme tam naběhnout. Já už nemám ani na flash. Ježi Kriste. My jsme se srazili s těma flashama jaksi. Ale vypadá to tady čistě. Nejsou tady, aspoň dva tady jsou. Kryju jejich spawn, jo. Jeden je nahoře, jeden je nahoře. Máte ho toho nahoře, no, Viper? Byl to on? Já mám ze spoda z jejich spawnu. No, tak ten dělám čtyřku, tak to jsem nemohl. Sanika je skoro mrtvej. Defuzuje. Nice, nabíjej. Defuzuje. Nedefuzuje. Už ne. Nice. To nestihnou už. Stihnou. Mají defusky. Teď už ne. Super práce, Strajku. No, já jsem hrál na ten čas, no, já jsem hrál na tak jako, to je prakticky všechno, na čem nic záleží, jo. Nic nezbývalo už ani, no. Bobo to vzalo, takže aspoň nebyl. Tak jako hrál si dobře, jako dokud vyhraješ, tak je jedno, jestli umřeš. Ačko nebo Bčko? Ačko. Strajku, máš smoke nebo flash? Mám smoke, mám i flash, i smoke. Fine. Já jsem koupil levnější gun za, na úkor smoku. Máš taky Galil? Jo. Jo, no s tím jde malý dveře. Flashuju, jo? Je tam, a tam jsou, kurva. A jdem. Piču, mě rovně flashnul. Mě taky právě. Dobře. Kde je bomba? Já mám bombu. Good. Do prdele. Jdu nám dozad. Modrý dveře. Do prd. Dobrý. Dobrý. Tohle mi nevyšlo, ale... Tak vyhráli jsme, že jo? Kam jdeme? Já mám dobrou zbraň na Ačko, takže... No, bych šel Ačko. Potřebuje někdo gun? Ne. Viper by mohl jít modrýma dveřima, protože má 90. A já se budu smokovat hlavní a uvidíme. Ty smokuješ a flashuju, jo? Jako první. Jo. Já mám flashbang hráče shitpaper. Malý dveře. A jdem, chlapci, jdem. V malých dveřích byl někdo. A je dole už, jo? Jo. Smokuju pick up. A dáme. To mi pokládej, je čas.
Já nevím, kde je ten nejlepší spot pro plant. Z našeho spavnu ze dveří hlav. U bomby, u bomby! Za tím červeným kontejnerem, jo, rabl má super. Walkway, walkway, rabliku, walkway. Napravo, nahoře. Dva tam jsou. Na jednu stranu tenhle zápas se aspoň vyrovnej. No, brzo nebude, hele. Bohužel, pro nás. Máme na baj? Já mám, ale... Jo. Okay. Strike hodíš mě na mid, já vezmu autosniper. Jo, to budeme potřebovat. Doufejme. Takže potřebujeme, takže chlapci jdeme přes mid všichni, jo? Pokud tím, ale ty musíš poslat ten mid hlavně, jo? Já bych chtěl mít ta Ačko. Protože náš ten jde Ačko. Ty nám hlavně musíš pokryt prdel na tom midu. To je, teď na tebe spoleháme. Jsou na Bčku. Je tam... Nebo počíte mid? Mid? To byl mid, je tam hned no... No. Už se tady zabil. Ale to je na Bčku. Kurva, Tome, za tebou, otoč se! Pod tebou. Když už jo, to je jako... Jeden. Když tam jdou na tebe z obou stran, tak tam to je mizerná pozice. Já vím, no. Ale Viper zachraňuje! Jost! Tam to již nikdo jaksi nekryl záda, jako já nevím, jak se to stalo, my jsme vůbec neměli pokrytí záda. Mě naběhli dozad, jak good game game. Městěž, hele, vyhrál, a... jako vyhrál férově, takže v podstatě jako tady děcko brečí a my hrajeme dál. Já zabil jsem tři, takže jako to je jeho problém, že se neumí obránit. Teďka bych chtěl Bčku jedno, protože mám spíš close range, no, máme všichni celkově close range. Já se jednou přemáčku a napíšu to do jeho chatu, do jejich chatu. Teďka nemám malé smog, takže musíme rushovat, jo? Já flashuju. Kurva. To? Šachta. No, to si děláš. Jak to, že jsme tam byli sami, kde je zbytek týmu? Já jsem tam byl! Já jsem tam byl jenom s Viperem, my jsme chcípnuli. Já jsem tam byl! Mě můj vyflashoval nějakej. Eko. No, vypadá to, protože nemám gany absolutně. Gany absolutně. Dobrý Eko Viper, no. Někdo to musí zachránit, jo? U EK ne právě, u EK nehraje, jo? Takže jdeme... Takže jdeme Bčko. Ne, jdeme Bčko, když máme pistole na Ačku, kou střílíš pistolema. Neustřílíš, no, ale já nevím. No ono asi nikdy, že jo, ale tak na Ačku, teda na Bčku si myslím, že máš větší šance. Já hnedka pokládám, jestli budu moc, jo? Nemůžu, nahoře mám retarda. Potřebuji pokryt, chlapci. Dva vody jich spawnu. Kryje někdo tu bombu strajku? Já jsem na bombě. Jde vám z našeho spawnu jeden. Jeden z našeho spawnu. Ještě jeden. Ventilačka. Zachraňuj Dantou šel. Nezachraňuje nic. No, tak to by se dalo. Tohle beru. To se dalo. Kudy? Teď bych šel Ačko zase pro změnu. Fajn. Striku, chceš switch? Jo, dej. To je hračka. Hračí auga. Já jdu malý dveře, jo? Musíte si to tam ale osmokovat a oflepšovat sami v tom případě. Je tady jeden! Viper, jestli chceš valit, tam po mně čtvrka. Ani ne. Ještě že měl ty berety, co, Strajku? Přesně, byl úplně v prdeli. Kde je ten webkař? By mě zajímalo docela. Bez rohem. Ten bude na midu. Ten bude na midu. Rable, máš bombu. Mám, vím o tom. Au, už nemám.
Trojko, máš ho hned na levo. Bomba je přímo na pointě. Prava. To je ono. Jeden život, pěkný. Ačko nebo Bčko? Ačko, já mám long range. Ježiši Kriste, zase jsem koupil. Vipere, dobrá práce. Co udělal? Kouklo si scouta. Víš co, my ty peníze navíc nepotřebujeme. Ne. Já zase vykouřím ten main hall. Vykouř. A chlapci, pojďte, potřebuji vás tady, jo? Jsou tam na pointu. Za buldozerem, za tou žlutou sračkou. A už na Volkview. Je dole. Flashuju pick-up, jo? Teda smoku pick-up. Jo, ukladej. Flashuju ho taky. Pointuju. To je minu. A to je pick-upu. Přímo pointu, jo. Je na Volkview. Dveře modrý. Druhý je dole, u bomby. Je u bomby. Je u bomby. No, a je to na nose teamovi. To je debil. To je retard, měl bizona, ty vole! Ty vole! To jsme zrovna nepotřebovali, no. Hlavně, že má zlatou medaili, retard jeden, vole. Urváno. Máme na prachy, máme na equip, jo? Já mám, ještě něco mám. Bčko nebo Ačko? Já bych chtěl Bčko jedno kolo. Jako no s tím nám teda moc nepomáhá chlapec, jako s Bizonem. Kde mu došla bára, že? Strejku smoukuješ a flashu, jo? Jo. Děkuji, expon. No, s tím mě zapálil. Good job. Jdu nám dozad! Jeden jde dozad! Jeden jde dozad! Kurva, co já dělám dneska, ty vole. Já, hezky. Oni jsme šli ze všech stran, z každé strany byly dva, no. Bylo good, jako. Ačko nebo Bčko? Ačko. Hodíš mě na mid? Jo. Ale scoutlo to má dva hity, jo, takže... Já vím, no. Perf. Nebo buď to hlava, nebo dva hity. Jeden na midu. Dva jsou na midu. Nás vykostil tři borec, jeden z Pepper, z PP19. Jde přes mid na Ačko. My jsme šli jde na Ačku. Moje pre 2 na 2. Já čekám, jestli nevyběhnou. Já půjdu z midu, jo, takže jsem měl nalekej. Jo. Měl bys jít bombu a plantnout, abych počkal, jestli projdou někudy tude. Někdo zavřel dveře. Modrý. Takže jsou tady. Běž za ním. Utevř dveře, běž rychle. Nemusíš startovat. Teď už jo. Ty seš ve dveřích, Vipere? Jo, někdo je zavřel právě, takže... Je přímo na bombě. Je přímo u bomby. Napravo hnedka bude. No. A tak hezky začatý kolo. Poslední krok nemám na baj. No to taky je poslední celkově. Hodíš mě zase na mid? Jo.
kurva! Nechať vyleze, jo, to je jenom s tím. Robledem. Je tam aspoň jeden. Napřímo na pointě. Ty vole! Tak Viper, teďka potřebujeme skurvenou magii. No, koukám, že se nám nedostává magie, co? To ani náhodou. To jsem skurvil, no. Kdybych trefil to první, tak ho mám, ty vole. Teď máme šanci za CTčka. No, teď by to chtělo obrátit, no. Kdybychom vyhráli tak první tři kola, tak by to bylo úžasný. Jdeme všichni na jeden point, nebo jak to děláme? Preventivně půjdeme všichni společně. Bčko nebo Ačko? Pojďte Bčko. A no s tím, ať se jde na Ačko. Strejku, jseš tady? Strejku. Ačko mám jaksi prázdné. Vždyť jsme říkali, že půjdeme všichni na jeden point. Jsou Ačko, co? Mám Ačko, no. Jdou z midu, jdou z midu. Dva, no, jo, no. Já na hopno. Dva jsem sundal, no, ale víc už ne. To je pěkně na hovno, protože mají náskok, že jo? Kam? Pojďte všichni, Ačko. Hlavně nerušte, než teď přijdou k nám. A seš potichu, strejku. Abyste je nerašovali. Mid? Jdou z midu zase, no. Dveře! Dveře. Hlavní dveře 3. Nemůžu pokryt dva uhly za raz sám, nepokryt. To jsme na tom podobně, no. Musí všichni prostě začít hlásit kdy a kde, si myslím. Jsme měli jít jako. Jdeme znovu to Ačko, to nemá smysl na to Dčko ani chodit, to jako nemáme zbraně a to nepokryjeme nějaké... Nepokryjeme se. No, s tím jde jako oběť první. Vidí, Rabel jde první. Ne, ten jde na mita, jo, je první. Hezky mu to dopadlo. Prosím, Strejku, ten kill dostaň. Jdou dveřma asi. Jo, jdou dveřma! Auto. Ty vole, ve dveřích jsou dva. Já jsem myslel, že se mi flashnul na hovno. Rabble, krej ty dveře. To je ona. Jeden den... Skurva, no, jo, oni byli ještě tři navíc, no, pěkný teda. Echo? There's no space for echoes no more. No, to je pravda, no. No, já myslím, že už není taky prostor pro vítězství, víš? Pro vítězství, no, přesně, jako. Ti už nás mají vrsti jak nic, jako. No s tím, ten nám to zařídil. Proč to kurva se dělá? Nechápu, jak to, že má zlatou medaili Phoenix, já to nechápu, jako. Do se zmiňu. Dneska nechce vyhrávat. Zas Ačko 2. Jsou tam, jo? Hlavní hala, jo, hlavní hala mám aspoň 2. No. Ty vole. Jsou na midu. Spavnulisté jsou na midu, přesně. Na midu jsou všichni. A bomba byla na midu. Už není. Možná... Pipo, no. Ten, aby mi vylezal, pomohl mě ani hovno. Ten se na mě byděl, jak chcípnu.
A co jako máme teďka dělat s VIPem, že jo? Kde? Jo, to bylo bitch. Na bitch. Máš rable na obou stranách, je na čas. A na Bčku je bomba. Rable za tebou. Na pravo. Tvoj pravo. Tak víš co, nemůžeš vyhrát všechny, takže... Bylo by to hezký, ale... Mám tam skovat zbraň. Ne, mám se vyšetřit. Vaše zkušenosti bohužel, že mi neustále jenom prohráváme ty mače. Lidích mám asi 40 vyhraných. Jo, no, ale... Ale 120 prohraných, no. Ne, tolik ne, teď já mám... Počkej, já se potom musím kouknout na to, na ten poměr výher a proher. No, většinou prohráváme. Ne, já ne, já mám myslím víc výher. Jo, no já myslím, že teda rozhodně ne. Se ti schválně kouknu po téhle hře. Malý dveře jeden. Ty vole. Hlavní hala, chlapci. Dobře. Dva. AVPčko, malá hala. Auto zase. No, dveře. Ty vole. Ano, s tím se stane, nebudeme polomoc nestáhne, když tam vyfakuješ židy. Ach jo. Teď budeme vypůl posere to. Jo, přesně. Tak ale asi má větší šance než s tou P90-kou. No i když. Oni prostě budou za rohama, takže s tím udělá hovno. I když. Kam teď by si měl vzít zpátky tu P90, si myslím. Jo. Co to kurva dělá? Není tak blbý, jak se zdá. Může teď odkud, že jo? To je ten zbytek. Je na levo, je na midu. No. Defuzuj. Nepřerušuj to, defuzuj. Nice. Jo. Nice! Ty vole. Do nohy to dostal blbec. Kam jdem? Já nevím, rozhodně ty hra to serve, já nevím. Pojďte Bčko. Jo. Jo, decoy. Neníčte hlavně vent, jo? Jdou z midu. Nice. U pick-upu. To jsem nechtěl. Je mrtvý rable? Ne, ještě by tam měl být. Já ho nesundám z osmi haltama. Nice! Jaký jste jako... Wow, to byl taky... Sami nevíme jak co. Přesně no. Jdeme Ačko, já na to mám dobrou zbraň. No. A koukám, že všichni ostatní taky, takže Ačko. Já půjdu přes mit, jo? Vyběžte všichni normálně Ačko. Ty máš autosniper? Ne, mám, ale siga. Jo. Vypadá to, že přes mid nejdou. Ne, přes Depu, mid nejdou. Jeden přes malý dveře. Jo, ne, jsou na midu, jsou na tom místě, jsou na tom místečku, no. Jde tam zase, přes malý dveře jeden. Potřebuji pomoct náčku, hned. Jsou tady úplně sám do piče. Zas. Malý vrata. Prdele. Já vím, že tady seš ty grázla. Co ty mnou s tím tam dělá někde v prdeli? To je proč tady není se mnou ty vole? No, to je to, co říkám, já jsem ten byl úplně sám. Malý dvířka se možná zavřeli. To mě jde přes pick-up.
autosniper pickup. Vidíš ho? Vidím ho, no. Nech si Siga zatím. Bčko. Bčko, srmě. Možná už bude dole, no. Je tam dole. Teď máš šanci. Nebo tam bude on kempit a čekat, jestli vyleze nebo ne. Já svičuji, nech se nám to sniper. Já jsem potřeboval flash. A běž, nůž a běž. Doufám, že máš defus. Mám kit, já kopuju vždycky kit, kit je priorita. Good. Tak to defusneš teďka bez problému. Já říkám, já kupuju kit, zároveň ten je na stejný tlačítku, na stejným tlačítku, jakou se kupuje Vesta. Fuj. No máme autosniper, takže já jdu na mid, jo. Jdeš mi to, já tě vysadím. Potřebuje někdo zbraň? Špej proof, ano. A počkejte, já tam nemůžu vlastně sadit nikam, sorry. Tady ne, no. Tady, tady mám neletíte se, já budu zazovat granát, jo, já chci smoke místo molotovu. No. Zapálil strom, ty vole. No. Příroda může jít do hajzlu. Jdou na Ačko. Je, no, kurva, shitpaper je na místečku na midu. Na vyhazovacím spotu. Ačku, jeden z malých dveří. Už tam nepokládat asi. Celá armáda jde na Ačku. Běž malýma dveřma strajku. Nebo tak. Dobře. No, s tím jde malýma dveřma. Fama se sračka. Úplná. Nice. Já jsem neměl... Skoro nejšit paper, ty vole. To bylo dozad, jo, aha. Jdu mít, jo. Pojďte tam ale někdo se mnou. Máte někdo na sniper? M4 stačí. OK. A ty hlavně mi zprimáně na ten vrch, ať můžeš dostat toho vola z vrchu. Jo. Yep. Já si smoukru ten spodek, takže víš. Jo. Když tak pokryj spodek Viper, jo? Na midu. Jdou Ačko, bomba jde Ačko, chlapi. Přes main hall. Jeden od malých dveří. Jeden normální dveří, říkáš, jo? Jo. Jo. Už po mně střílí. Aha, doza. Autosniper. Jsem to vyseru. Ten cheat paper, ten retard. Ale když máme to autosniper, my tak to je ta nejlepší věc na světě obvykle. Držte to Ačko, oni tam budou zřejmě za váma. Viper, napravuje ta autosniper, bacha. Hezký pokus. Mám sundanou autosnipu. Good. Takže taky mohli stáhnout na Bčko. Hurra. Odkaď z haly? Velký vrata. A má bombu, to nechže dostaň. Na co kurva čeká? Takže to prází přes malý dvířko. No právě. Nebude na Bčko, víš? Nebo je to na Bčko. Na Bčko. Ne, to se mu nechce. Jsou dva hlavně, jo, takže... No právě. To je to, co mě děsí. Ještě víc mě děsí, že ani jedno z nich nevidím, ty vole. Save gun, ser na to save gun. Já jsem to chtěl savenout a on tam zrovna čekal, ty vole.
Takže bojujeme o tajno, ale jako... To nevybojujeme. Ale jako, přesně no. Jdeme Ačko? Jo. Trfám se klasač. Není ideální, no. Myslím, že jdou přes mit. STGčko jde přes mit určitě. Mám tady bombu, padejte všichni do malých dveří. Zavřete. Krej Viper malý dveře a bukrej tuhle stranu. S rablem. Nice! To nechceš STGčko? Mám. Ačko? Jo. Já nevím, jestli myslím NPC dvečky si říct auga nebo fakt šetřit ty prachy. Nešetřit, protože máme... Jedno kolo prohrajeme a konec. Nemá smysl, jako. Jako přesně no, když prohraješ, tak to je stejně jedno, že jo? Tak už tě peníze zajímat nebudou. Neskurvi to strajku. Main hall 3. Tak je tam chvilku zdržíme. Malý dveře! Sorry. Kurva. Malý dveře. Nice. Kryješ malý dveře? OK, můžu. Já teďka nesnáším ten novej scope, protože přesto není solidní výhled. Jde od pick-upu. Ještě bude se na pick-upu, Tome. Furt tam bude, no. Smrát. Yes. Dobrá práce. No ještě takových potřebujeme, ještě takových potřebujeme 4, víš? Já vím, no. To je to. To je ta smutná část, ale jako kupujte všechny equip, co můžete, protože potřebuje někdo zbraň, má někdo špatnou zbraň. Protože jsme OK, víceméně. Tak jako kurva, potřebuješ všechny equip. Který u hlavní vrata, jo? Strajku, ty jdeš zase do nich a tak jo. Kovat? Jo. Nic. Bčko to vypadá. Jdu přes X-spawn. Tak co kurva, kde jsou? Půjdu to Bčko. Jo, do Bčko. Jo, jsou Bčko. Jsou Bčko nahoře. Na tom našem sniper spot. To je svině, Viper je nahoře na sniper spotu, obejď ho, ne, je nahoře, je na té plošině. Ještě dozad, jo, tam. Ale už si už šmiř, to je ono. Teďka zase skončí s tím mířením, to už seš moc blízko na míření. A byl nalevo. Nemír. Ko prostě rašní. Rašní ho. To je ono. Dobrý. Ještě nabíjel, to bylo úžasný. Šílený napětí, ale mezi oběma týmama jako. Tak jako je to match point. Co můžeš čekat? Viper hodně gun, prosím tě, buďte dobrotý a lásky. Já bych taky potřeboval jeden. Tak to bylo pro strajka, co? Dobrý, já mám. Jdeme. Ačko, jo?
Jo, heru za záčku. Kurva, no, s tím Vipera. Já půjdu s ním na Bčku, OK. Ačko, tři. Na midu tady máme pár. Malý dveře, jeden. Kurva, dva mid. Wow. To myslíš sám, nejsem sám. Nás tam vypnuli. Good game. Nás tam úplně vypnuli. Jo. Yep. Já jsem chtěl rushnout v těch malých dveřích, no ale jako... Mě tam ještě jeden chytnul Inda v záda a bylo to. Ten má aim. Hlavně, že to má Star Trek, tu P90. Ne, že to bylo něco černo, já se z toho zvlázím. Ale tak jako, myslím, že jsme to vyrovnali hezky. Myslím, že 12-16 není ta nejhorší věc na světě. To nemáš v životě, ne, vole. Měli novu, no. Hele, no, s tím byl dokonce vysoký rank poměrně. A jak to kurvil? No, ale úplně to kurvil, jako ten moc nehrál hru. Já se ti schválně kouknu na ty výhry, jo? Ocenění statistiky. Ne, počkej, ocenění žebříčky. Kurva, kde to bylo? Tak hele, odehraných kol 3059 a vyhraných kol 1699. Kolik máš vyhraných kol? Počkej ještě jednou. Odehraných kol 3059, vyhraných kol 1699. No, dobře. Ale počkej, to nejsou zápasy, co? Jsou kola, to je jedno. Jsou kola, no. Tady to není, hlásy. Počkej, celkem vítězství. Tady to je. Vítězství... ...52%. Panda má 56, Viper 51, ty máš strajku 48, Rabl má 47 a Wolf má 47. Mám 106 vítězství a 82 proher, no.